Čau, já jsem se prosila 3, dneska 12.5.23 a v tomto videu budeme se sklízet libeček a řepičku. Takže hrášky tady nic není, zatím nic. Petržilka, kupr, pažitka, v zahradní, kadeřávek, tady zatím nic, brambory, tady máme cibule, líbeček jdem do polivníku. Jsem ve polivníku. Řetkvičky. Už mají hezky bulvy. Budeme sklízet třeba tuto. To je tlustá a střevnatí možná už trochu. Tady nic není. Paprika, rajčátka hezky sílí. Cuketa už je sežraná normální. Sežrali zase, jestli nemáte znovu. Okurky taky. Tato rajče je hezky. Šerečka. A okurka svatuka taky to schytá. Takže, dozadu. Brokolice, ale ze mě pohorek. Tak, kde je ten pohorek? Kde jsem ho viděl? Tady je pohorek. Jaký to už je? Takže tady máme hlavkový zelí, takhle. Tady možná kedluben, ale já si nejsem jistý. Tady možná jeden. Takhle a... Kde je to, že šprám na kuchyně rajčata? Kajíčkový rajčata. Tady takhle mochyně. Teď jdem sklízet. Tato větička by šla. Tak, dobrý, to jsou ještě malý. Takže máme jeden libeček. Jdeme na folníku na řetkvičky. Tak jdeme ho sem, takže tato řetkvička by šla. Jo, je dobrá, hezká. Vytahuje se nám tady ještě nějaká řetkvička. Ta by taky, no, to je moc malá. Tak zhruba stejně. A to ještě nechám. Se ještě, oni se moc se nevytahují, takže necháme. Tato už taková špatná, taková, že už skoro nedržela v zemi, tak jsem ji taky vytrhl. Jinak tato by šla. Tato. Trhám moc malý řetkvičky. Tak by zhruba stejný, ale jako trochu. Tak. Jedna. Druhá. Třetí. Čtvrtá. Pátá. A libeček. Takové hezky sklizení. Takhle. Takhle a to je konec videa. Takže to je konec videa, tak tady já se loučím, takže se mějte a čau.